Číselný obor 0 až 100, strana 10, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vypočítejte a porovnejte trojice výsledků pod sebou. Jsou výsledky vždy stejné? Zdají se vám příklady pod sebou, pod sebou stejně snadné? No, tak, vypočítejte. Ale když se na tu trojici podívám, 86, minus 4, minus 2. Ale pozor závorka tady vzadu, závorka tady vepředu a tady vůbec žádná závorka. Aha, takže v tom bude nějaký fígl. Jinak bychom neměli porovnávat trojice výsledků pod sebou. Jdeme na to. 86 minus závorka a v, ne, v ní 4 minus 2. No, raději si to ještě trošku rozepíši. 86 minus závorka. Tak, nejdříve se musím k závorce prokousat takže 86 minus, co je v závorce? 2, 86 minus 2 rovná se 84. Tak, to by byl první výsledek. 86, tak si to tady zkusím znova napsat. 86 minus 4 v závorce minus 2, čili závorku nejdříve. 86 minus 4, 82. Ještě dokončím příklad 82 minus 2 rovná se 80. Příklad, výsledek zapsaný, no a tady budu psát ty dílčí výsledky. 86 minus 4 rovná se 82 minus 2 rovná se 80. Tak, mám je porovnat. 84, 80, 80. Ano, hm. Stejná čísla, ale pozor, jiné závorky, anebo dokonce bez závorek, takže výsledky se liší. Tak já si změním pastelku a dáme se do druhého sloupečku. 64 plus závorce 7 minus 1. Takže vypočítám nejdříve závorku, to je 6, a teďka 64 plus 6 rovná se 70. Závorku počítám nejdřív. 64 plus 7 rovná se 71, minus 1 rovná se taky 70. No a teď postupně. 64 plus 7 rovná se 71, minus 1, 70. Takže ono to, i když jsou ty závorky různé, můžou ty výsledky být stejné. Ale také nemusí. Takže přátelé, Dejte si pozor, jak budete ty závorky počítat. Když je vzadu, jako tady. Nejdříve se k ní musíme prokousat. Vypočítáme ji nejdříve a potom to dopočítáme. Když je vepředu, vypočítáme ji i hned a dopočítáme příklad. Rozumíme? Tak se do toho puste.